Takže čeho lidi, tady jeden útek a je to tady. Máme tady před sebou další kolo esportu šestý, šestý kolo Esport League NH 2020, který nás čeká zítra v úterý ve 20.00. Tady se zase sejdeme trošku dřív, někdy po půl osmí chviličku, ve tři čtvrtě, nevím, mezi půl tři čtvrtě na osm se sejdeme, pokecáme a ve 20.00 to začne, takže doufám, že zase přijdete v hojném počtu, budete fandit a doufám, že to nebude stejný fičák, jako bylo pátý kolo, ale spíš to bude podoba tomu čtvrtému kolu, který bylo naprosto dokonalý. Nějaký ten trénink tam samozřejmě zase byl, takže nějaký zlepšení tam bude a uvidíme, uvidíme, uvidíme. Doufám, že to dopadne dobře, doufám, že to dorazíte v hojném počtu. A mám pro vás ještě pak takový návrh, takový ne překvapení, prostě takový návrh, které bych s váma chtěl probrat až tam, nebudu to říkat do tohle videa, tady to bylo pozvánka, ale měl bych pro vás pak ještě takový návrh, jelikož uh, nám teďka mělo probíhat mistrovství světa v hokeji a neprobíhá, tak tohle je sice dobrá náhrada, jsem rád, že chodíte fandí, doufám, že dorazíte ve stejně hodném počtu, ale mám ještě jeden takový nápad, jsem dostal, který by byl možná docela zajímavý, ale o tom se popovídáme po po zítra, takže přijďte dřív na ten stream, budeme to tam řešit od těch půl osmi, po půl osmi do těch osmi to budeme probírat, jestli by to byl dobrý nápad, jestli by se to tak chtěli a tak dále a tak dále. Čili zítra ve 20.00 šesté kolo eSportu NH 2020 a v 19.30 se vidíme na streamu a pokecáme, probereme, takže doufám, že přijete v poštu, doufám, že ho rozsekáme a že budeme brát už konečně tři body. Teď jsme brali nejlíp dva, máme jediný tři body z kontumace a to nás nezajímá, my chceme tři body ze hry, takže doufáme, že zítra už se na nás usměje to štěstí. Díky moc za přízeň, borci a doufám, že se těšíte stejně jako já, mějte se nejlíp a zdar.